tak 3, 2, 1, pojď na to. Štěpa nám tady začíná dropem do velkýho rádusu. Co to bude? Free takhle originálně přes roh, hezky. A Delvin tady zase přes roh prohledává tady proty a dolů takovej movement, ale běžecký. Co to bude dál? Bar spin na hlavní centrální překážku. Co to bude dál? A double tail přes roh, trošku to sílo uklouzlo. A downside Delvin přes hlavní růžek a downside Delvin i Bengu. A backload takhle na stepapu hezky, originální a double tail Bengu a 3, 2, 1. 1, pojď na to. Štěpa nám lítá, takhle dělá free flip na placku. Odráží se, chytá rychlost, co to bude. Přejíždí nám přes midu zpátky, přelítává pánavou zpátky, backfoot, ve 180 éru. A Delvin takhle s přeskokem jede nám na spinu zpátky, dropuje nám step up zpátky, potáčí se v rolinu, skáče s footplantem na step, projdává přes spinu a já double Delvin na step, trošku to přelouzlo, nevadí. Pojď. A co to bude tentokrát? Průlet takhle přes pamouc a přelítává nám do rampy. Pojď. A 5, 4, 3, 2, 1.